Tato žena těhotenství před rodinou a svým partnerem tajila. Porodila v koupelně svého bytu v Pardubicích přímo do záchodové mísy. Chlapeček zůstal hlavou ve vodě. Když ho matka vyndala, tak už nejevil známky života. Obžalovaná vlastně nechtěným těhotenstvím si komplikovala život, takže vlastně v zájmu svého vlastního bezstarostného života obětovala život dítěte, kterému nedala šanci na život. Pak dítě zabalila do mikiny, nechala 3 dny pod postelí a následně na chatě na Náchodsku spálila v krbových kamnech. Bylo opatřeno dostatek nepřímých důkazů, které svědčí o tom, že své dítě po porodu úmyslně usmrtila, že se dítě narodilo živé. Podle znalců matka dalších 2 zdravých chlapců trpí schizofrenií. Obhajoba tvrdí, že dítě porodila mrtvé. Na její těhotenství a spáchanou vraždu se přišlo jen proto, že ji kriminalisté vyšetřovali kvůli jiným majetkovým trestným činům. Moje klientka je nevinná, od počátku popírá, že by se dítě narodilo živé. Psychická porucha hraje roli v tom, jak se zachová následně k tělíčku svého dítěte. Soud se přiklonil na stranu státní zástupkyně. I přesto, že ženě hrozil až výjimečný trest, tak udělil trest pod spodní hranicí zákonné sazby. Souhrnnému trestu odnětí svobody v trvání 14 roků. Rozsudek není pravomocný. Obžalovaná se na místě odvolala. Jan Dušek, RTA, Hradec Králové.